Dobrý den. Dobrý. Prosím jenom to pití. Jo, tak 26 korunek vlastně, prosím. Ano. Menší byste neměl. No, omlouvám se. Tak já tady mám ale jenom kováky, takže já vám nemám jak vrátit, bohužel. No, to si děláte srandu. Vím, ale jakoby musíte vrátit. Helejte se, pane, já nemusím nic. Takže pokud nepřestanete tady s tím vaším arrogantním chováním, tak vám dám minus konec. Víte co? Dobrý den, Přírodo. Dobrý den. Vítám vás na dnešní hodině matematiky. Dneska budeme opakovat učivo z minulé hodiny. Pane Kvasnico, řekl byste nám, prosím, znění Pythagorovy věty? C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou. Já jsem ale nechtěla vzorec, já jsem chtěla znění. Máte mínus. Chcete další mínus? Do ředitelny. A hned. Ale co si myslí, jako chápeš ne, to? Ne, ona je fakt úplně hloupá. Ale tam jde o to, jak tam jde ten princip hlavně. Ona se na to dívá úplně, jak kdyby jsme udělali úplně největší hru světa. Fakt úplně takový ale, lidi, to je ale strašné. Ale vzpomínáš si, že ona nám... Já bych si chtěla sednout. Aha, pardon, já jsem vůbec... No to mi je jako úplně jedno, no, takže běž a máš mínus. Kurňa normální, můžete mi někdo vysvětlit, kdo vymyslel takovou hovadinu? Co se děje? Segra, už je to fakt nebaví, tady tohle veřejný hodnocení. Podívej, dneska jsem dostal 3 mínuska, to jsem se na někoho ani špatně nepodíval. No já ti nevím, třeba je to tak už odždy. Tak zkus to zjistit, prej existuje nějaký pradávný stroj času, ale můžou se s ním přemístit jen vyvolení. A kde je ten stroj času? No, ve Švédsku. Hej, víš, já tam pojedu za ty peníze, co mi dali rodiče. Tohle je ono. Snad. Co mám tady dělat? Tak. Co? Tak ještě naposled, uvidíme. Mána, ticho. Ten dobrý den, pane. Děn. Jak je rok? 1988. Jak to, že to nevíš? To je asi jedno, já jsem se ale chtěl zeptat, jestli vás lidé kritizují. Chlapče, tu dostáváš kritiku za všetko, co spravíš. Ľuďom vadia moje kraťase, nechápem, čo je na nich špatné. To ani nehovorím o mojej tvorbe. A vy jste Palo... Habera! Aha, tak to vůbec nechápu, protože mě se strašně líbí vaše tvorba a... I ty kraťase. Děkujem. Tak děkuju. Okej, kam teď?
Lidé, slyšte, povinná školní docházka je doopravdy nutná. Dobrý den, paní. Můžu se zeptat, jaký je rok? Chlapče, je rok 1774. A kritizují vás lidé za vaše činy? Kdyby jsi jen věděl, jak moc mě tady kritizují. Třeba kvůli zavedení povinné školní docházky, anebo kvůli rovnoprávnostem žen a mužů. Aha, tak to mě mrzí. A vy jste Marie Terezie? Ano, Marie Terezie, Valpurga, Amálie, Kristýna z rodu Habsburg. Aha, děkuju. Lidé, musíme se schopit! Dobrý den, pane. Jaký je rok? Dobrý den, to jsi zapomněl kalendář, chlapče. Je rok 1506. A můžu se zeptat na vaše jméno? Jmenuji se Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, o vás jsme se nedávno učili ve škole. Co? To je jedno. A kritizují vaše díla? No, kritizují je hodně. Hlavně moje vynálezy i moje malby. Je to hrozné. To je fakt strašné, ale děkuji, že jste mi odpověděl. Není za co. OK, kam to bude teď? Jedno. Dobrý den, můžu se zeptat, v jakém období se nacházím? Nacházíš se v období velkolepého Egypta. Proč se ptáš? Protože jsem se chtěl zeptat, jestli vás lidé kritizují? Ano, kritizují mě velmi, hlavně kvůli vzhledům, názorům a tak dále. Tak to vůbec nechápu, protože vám to moc sluší, ale děkuji, že jste mi odpověděla. Asi se o vás ještě hodně dozvíme. Nashledanou. Asi hodnotil v pravěku. Fíha, to byla cesta. A ty domů. Tak jaké to bylo, jak jsi se měl? Hele, přišel jsem na to, že i lidi v pravěku se. No vidíš, tak je to docela tisíciletí. No, to máš pravdu, ale aspoň jsem to zjistil na vlastní kůži a teď s tím je, co musím udělat. Tak kde začít? Svět jsem možná nespasil, ale aspoň jsem pomohl zmírnit intenzitu hodnocení. Pamatujte, že to, jak vás vidí ostatní, neurčuje vaši hodnotu. A nezapomeňte být vždy sami sebou.